Tak moc nečuju. Chytej. Oblíkni se a jdeme na to. Na to, jsem se. Pořádně zařvi. Na to, jsem se. Klíčky od tvého nového vozu. To je můj nový voz. Pane Vidrifte, jdeme pro vás. Je to velký tlak, dáme malinký. Ty vole, jak je to možný, že to tak ledový. Jedem domů a pak už doplavete. Čau, tady Honza Hanko, nacházím se před hasičskou zbrojnicí. Jsem totiž v Kolovratech a tohle je velitel dobrovolných hasičů Michal. Já vás zdravím. Co nás čeká? Určitě nás čeká nějaký oheň, pak nás čeká vítr, voda a určitě se trochu spotíš. Takže dnešní video bude takový video v několika elementů. Dá se říct, že ano. Ale ukážeš mi, co tady máte všechno. Tohle je úplně nový auto, dostali jsme ho pod strmeček v prosinci. Tady na tom autě je veškerý vybavení, co hasič potřebuje. A rovnou se tě zeptám, vytáhneme nějaký tady to velký auto dneska? Určitě, vytáhneme všechny auta, co tady máme. Můžeme se pojít na toho veterána, ty jsi mi o něm povídal. Jo, ty vedete 613, co jsem přivezl. Jako dobrovolný hasiči, je to dobrovolničina nebo spíš otročina? Spíš dobrovolničina. To se nechám na to. Vlastně taková otročina to není, je to dobrý. Jaký tady máte nejmladší a nejstarší lidi? No nejmladší do výjezdové jednotky musí mu být 18 let, ale my si tady připravujeme už děcka, dá se říct, od dorostu. Že s náma chodí cvičit třeba od nějakých 15, 16 let. Za chvilku projde malej Tomáš, tomu je teďka 16 a připravujeme ho do výjezdu. A nejstarší? Nejstarší, hele, já si teďka myslím, že nějaký věkový průměr. Martine, já ti uberu, jo, kolem 40. Jaký je rozdíl mezi hasičema, těma profesionálníma a dobrovolnýma? Profesionální slouží 24 hodin denně a výjíždí do 2 minut. Dobrovolný hasiči výjíždíme do 10 minut, ale protože mám 30 lidí v jednotce, tak jsme schopní vyjet, máme průměr 4,5 minuty. Dobrovolní hasiči mají prostě delší dobu na výjezd. Jo, protože výjíždějí z domu, utíkají z práce. A tady máme vlastně toho fešáka. Dnešní den to vypadá na přehlídku parád. Je to Tatra 613 speciál, má to necelých 200 koní, s náhodem teda na zadek. Tato auto bylo dělané jako vládní speciál, vlastně před rokem 89 a mělo to být vlastně pro, už to řeknu takhle, pro ty papaláše. Ty osobně o něho pečuješ? Jezdím s ním, no. Tak moc nečum a pojď rovno do akce. Chytej. OK. Beru. OK, já to nějak poberu. Tak. Oblíkni se a jdeme na to. Tady máte šatny, jo? Tamhle koukám s obrázkama, jak mají být. Co musím rychle převlíct teda. Vidíte na ty boty, prej úplně nový. To nám je roztáhneš. To budou určitě žárovzdorný, že? Určitě. V montérkách dneska. Teďka si ukážeme, jak vypadá výjezd. V tuhle tu chvíli nám začínají pípat telefony. Požár, odpadů, dobře. Běží tak 10 minut, co máme na výjezd. Já se oblíkám a poslouchám, co jede za techniku, na co jedeme. Tady kompletně celý seznam všech lidí v tom výjezdu. Zelený jedou, červený nemůžou. Žlutý možná. To je něco jak na Facebooku, když jdeš na narozeninovou událost. Dáváš buď ano, ne, možná. Tady máme příkaz k výjezdu, máme na tom i trasu a vidíme veškerou techniku, která už je na místě. Vypadá to, že už jsem kompletně, ale úplně nejsem, protože samozřejmě hasič, když vyjede, je to zadímený, potřebuje si trošku čurnout vzduchu. Když bych řekl přidejchnout, než čurnout, ale dobře. Na to přidejchnutí tady máme izolační dýchací přístroj. Ten dýchák nám vlastně pomáhá, když jsme v zakouřených prostorech, tak nám pomáhá k tomu, aby jsme mohli v těch zakouřených prostorech dýchat bez obtíží. Musíš si to nasadit, máme tady pro tebe připravený nějaký polygon, tak si s tím zkusíš projít. Půjdete za sebou, půjdete po kolena, nesmíte se nikdy rozpojit. My, když někam vstupujeme, tak vůbec nevíme, do čeho jdeme. My ti zalepíme hubu. To taky. Tu masku, takže budeš vidět jenom tmu. Abych byl dezorientovaný. Jo, přesně tak. Hodně blbě se v tom dejka. Teď tady zamotáváme do kola. Ok. Takže se trošku orientaci. Ale on to má lepší, protože mu tam jde vzduch, ne? No, to nevadí. No to je pro mě na hovno. Teď si nahmat tady toho mýho kolegu, je přímo před tebou. Ten si taky zaklekne. Jo, mám. A jdeme, jo? On už zapohled, ale to není. Řekni si, když máš nějaký problém, tak si řekni mu, jo? Zasekl jsem se. Pořádně zařvi. Že jsem se zasekl. On ti to potvrdí, vrátí se zpátky. On to zkusí ošahat prostor, jo? Zkusí ošahat prostor, kde co je. Když to nebude tady, tudy.
signál. Jo. Tím vzduchem se dá líp dýchat, nebo ne? Já si určitě líp, ale když jdeme třeba do poligonu, do nějakého velkého, a ten vzduch ti tam dojde, takže si tu plicní automatiku odepneš a pokračuješ dál. Je to opravdu psychický nátlak. Viděl jsem, že pod něčem jsem, nemůžu pořádně dýchat. Už jste se ocitli reálně v takovéhle situaci někdy? Já? Můžu ti říct, že jsem byl poslední. Teďka vytáhneme si říkal techniku a jedeme do terénu. Teďka zažil ten vítr, teďka nás bude čekat třeba možná i ten oheň. A voda a myslím si, že tam bude už určitě i ten pot. Jako já už jsem spocený teď, jo. Tak nevím, co se děje, asi mě tady nechali. Ne, jedou pro mě, je to dobrý. Do kterého auta si mám sednout? Tady do tohohle. Nazar. Čau. Ty jsi ten nejmladší člen, že jo? Jo. Kolik je? 15. 15. Proč jsi dal k dobrovolným hasičům? To nějak začalo bavit. A zůstal jsem u toho. Je na tebe velitel Michal pyšný. Čau, doufám, že jo. Odvádíš dobrou práci. Tím se snaží. Uvidíme, až přijde tak 18-19. A slečna, ta předpokládám, že tady není na parádu. Ne, to ne. Ale... Já jsem právě začínala tady u dorostu, kdy mě nás tady Michal s kukama trénoval. Teď si zkusíš vyprošťování, budem simulovat dopravní nehodu. Tady ti předávám klíčky od tvého nového vozu. Děkuju, to je můj nový vůz. To je tvůj nový vůz a můžeš se s ním dělat úplně co chceš. Takže můžu si opřít nohu o to klidně a i... A i tohle třeba. Proč mi to ničíš, ty mi dáš auto, hnedka mi ho zničíš. Takže to je auto na zdemolování. Přesně tak. Vemeš si helmu, ochranné prostředky a můžeš do toho buše tak pluchy dobrat. Já jsem to zapomněl. Ale pak dostaneš košti a uklidíš si to. Já si tomu snažím jenom trošku upravit fasádu. OK. Teďka si zkusíme teda to vyprošťování, jak jsme si říkali. První, když přijedeme k dopravní nehodě, tak je důležitý označit místo nehody, provést protipožární opatření. To havarované auto je potřeba zastabilizovat, než dojde ke střihání a samozřejmě se postarat o tu zraněnou osobu, která v tom autě sedí. To znamená, že jeden hasič, který vlastně přistupuje z čela toho auta, volá na dotyčného: "Halo hasiči, jsme u vás, koukejte stále na mě", aby vlastně si dotyčný nehnul s krkem, když by měl poraněnou páteř, a ten člověk, co je s tím zraněným, tak je s ním po celou dobu té dopravní nehody a říká mu veškerý úkony, co se budou dít. Teďka si auto zastabilizuješ, tady ten klín se podsune pod to a auto se na to posadí. Ty jsi tudle... mal? Ty jsi hodně silný, jak to nazveru. To víš, no, hasič. A bez ran, jo? Sedí tam zraněný, je v šoku, takže všechno pomalu vkládáme a začni rozpínat. Tak, a nech ho pracovat, nech ho pracovat. Tak, jeho. Zase k sobě a dál. Tady je nejhorší na tom, že vlastně to auto je starý, je shnilý, že ten materiál je strašně měkký. Blbě se to stříhá, ty dveře se rozpadají, nový auto se stříhá podstatně líp. Jenom kousek a máme hotovo. A je to, dveře jsou dole. Konečně jsme se dostali k těm nůžkám. Tak pojď na to. Jde rána, jo? Držel. Máme. To máš rozstříhnutý. Vezmeš si respirátor. Já mám takový pocit, že vy hasiči máte nějakou úchylku na to být dušený neustále něčím. Tak jak konzerva. Tak, výborně. Pane Vidrste, jdeme pro vás. Ten jeden mu drží ten nástroj a jistí ho ze záru, kdyby náhodou něco se dělo, jo? Sám víš, jak je to těžký. Ještě, že nás tady tolik. Tak jo, můžeme střechu odklopit. Hele, nikdy nevěřte hasiči, který vám dává zdarma auto.
Udělal jsem tady takový nepořádek, nějaký koště a můžu začít. Máte vysavač. Tady ta roleta je speciálně na dopravní nehody a ještě tady máme na likvidaci hmyzu, když někomu letí včely. Tady v té roletě máme lezeckou výbavu, zasahujeme i ve výškách, když jsou třeba nějaké větrné smrště, takže my jdeme na střechu, musíme se nějak jistit. Pak tady máme suchý obleky, zasahujeme na vodě. Tady to je celý srdce toho auta. Srdce má na zadku. Srdce má na zadku, můžu ovládat komplet celou nástavu, rozsvícovat si. Ovládat komplet celý auto, tady si to třeba takhle můžu nastartovat. Aha. Po každém použití by se to čerpadlo mělo odvodnit. Pustíme odvodnění. A vždycky, když to lidem ukazuju, tak všichni říkají, že to auto se počúral. Tady v roletě veškeré hadice, co potřebujeme, další věci na hašení, sečáky, celočka, prášky. Hasičské auto toho obsahuje hodně, jste připravený opravdu na všechny scénáře. A teďka se jdeme zkusit jeden scénář. To je požár, jdeme na požár. Ty jsi říkal, že budu jako jednička, já budu dvojka a budu ti krejt záda. A ty jsi ta nejdůležitější dvojka v mém životě momentálně. Můj je to první výjezd, tvůj, máš to nějak napočítaný? Asi ne. Průměrně ročně asi tak 40, no, mám. 40 výjezdů k požárům. Ne, k požárům, ale my máme celkově ročně nějakých 100 výjezdů průměrně, nebo takový průměr. A z toho je asi tak 30, 35 požárů. Ale už je tady. Je to velký tlak. Dáme malinký. Tak mu. Dobrý. To už je splané. Víš, jak to je všechno ještě teplý? Nejteplejší 46 jsem našel. Je to dobrý, uhasili jsme to krásně. Tady máme nějakou dráhu obrovskou. Vy na tom trénujete, dělají se nějaký světový šampionáty v tom? Tohle je TFA, v překladu z angličtiny je to nejtvrdší hasič přežívá. Jedná se vlastně o vytrvalostní běh s překážkama, s tím, že tady se vlastně ukazují dovednosti a vytrvalosti hasičů. Není teda žádná legrace, sama jsem to běhala, takže vím, o čem mluvím. Už z toho, co jsi popisovala, tak to zní jako ten nejtvrdší crossfit trénink. Proto se tak jmenuje, no. Tak si jdeme ukázat, co tam všechno je, určitě. A rovnou si to budu zkoušet? Jo, určitě. Jaký jsou průměrný časy a nejlepší časy na tu dráhu? Okolo 5 až 7 minut. Většinou takový průměrný čas je okolo 8 až 10, bych řekl. Jo, jo. 10 minut tvrdý dřiny. Určitě 10 minut tvrdý dřiny. Takže teď poběží našemu hammerboxu, tam si vezmi 10kg palici a uděláš 40 úderů. Tak jo. Běžíme, pojedeme na to. Takhle? No pořádně. Odlož palici a jdeme dál. Tady vezmeš 80kg ceborinu. Tak pořádně, tak. Když si koukej nahoru. Ať můžeš dýchat. Pojď. Za 3 metry budeš točit. Otoč to. Otoč ti normálně. Jdeme na tu barér. Pojď. Běžím. A teď příklad převalíš tam. Pojď ještě dva. Tak a pojď teď na malou barieru. Pojď, zaber. Jdeme a nahadí, šup. Jdeme tam ještě. Tak, zakočuješ. Ať to nebude mě tady. Tak a pojď a běžím. To je prdější. Ale běžím, nekecám a jedu. Tady to, mobilní do prostředka, pojď. Zapoj to, pořádně to zapoj. Tohle, hej. No tak, zapoj to, tak. Panko. Vem to. Pojď si to přes ramena, obě dvě. Aha. A pojď, běžím. Pojď, tak se tady to podlož od kolen. Tady to obě dvě. Oba dva ven pořádně do ruky.
A pojď a běžím, běžím, běžím. Okolo toho obočku. Máme ještě jednou otočí. Aha. Tak a pojď a běžíme do konce. Ok. Pojď, zaber. Ještě běžím, dělej. Ještě. Dobře. To není sranda. Vlastně jsem docela vyřízený, ale nevím, co mě ještě čeká. Hasiči půjdou proti sobě, budou stříkat vodu a jejich úkolem je tamhle ten modrý klobouček sebrat. Kdo se první sebere, ten vyhrává. Tak ty jsi můj válečný kolega. Budu. Nějaký tipy na tu hru, abyste to vyhráli. Držet to, že tu hadici, bude tam věci atmosfér, bude to síla. Kluci, to bylo teda velmi milý překvapení, ale osvěžující po té námaze. Teďka se jdeme převíst na hasičárnu a jedeme kam? Jedeme do Modřan a dáme si výcvik na člunu na hladině. Máme tady malou přestávku, než pojedeme na čluny. Pojďte, co jsem vyfasoval, takže teďka jsem v civilu, ale ještě mě asi oblečou do neoprénu. Mezitím vás si pozvat na letní kempy Adventure Clubu, tady vidíte stránky, možnost registrace stále je a připomínám na Hero Hero, uvidíte ještě povídací video od hasičů a nějaký exkluzivní bonus, který natáčím navrch navíc. Jdeme na čluny. Jdeme na mácháč? No jasný. Trošku jsem teda znervózněl po tom, co jsem slyšel, že mě chcete vyhodit z člunu. Plava to bych doufal. No. Aspoň čubičko. Až uvidíš moje testy u hasičů, nebo ty fyzické testy, tak uvidíš, že moc na plavání nejsem. Jdu se přelíst do nějakého neoprénu? Ano, říkáme tomu suchý oblek. Kluci, jestli chcete někdo ukázat trenky, máte čas teď. Mám hasičský. Půjdeš do vody, komplet celý se potopíš, pokrk a začneš se vyfukovat. Já se jdu vyfouknout za tebou. Hey, úplně cítím, jak se jaká nafukuju. Vemeš si restu, vemeš si helmu. Děláme vlastně výcvik v létě a pak v zimě na zamrzlé hladině. Když se někdo propadne ledem a tohle, tak na to cvičíme taky. Co nejčastěji jako hasiči děláte za záchranný akce na vodě? V zimě, kdy děti nebo prostě dospělí lezou na led, který nemá velkou pevnost, podcenějí to. Pak vlastně v létě přicení svoje síly a třeba půlce nikdy už nemůže, takže se začne topit. Vám se nechce? Ale tak jdeme. Domů a pak už doplavete. Já jsem doufal, že to bude aspoň zahřívat trošku. No, nebude. Tyma, jak je to možný, že to tak ledový. Já bych byl ten typ záchranáře, který by tam sám umrzl. No, je to peklo teda. No, ten nohy. No, já jsem si říkal, Kaťa tam měl nechat. Tak, já jsem se dostal nahoru, musím teďka ukážou záchranu. Ta zachraňovaná osoba, když dělá nějaký odpor, nebo že se na tebe sápe a tohleto, tak v některých případech i opravdu musí dát na hubu. Prostě buď do ní kopneš, nebo strčíš do něj, musíš se ho přetočit na záda, jo, protože tu chvíli on opravdu by tě dokázal utopit. Jdem ho tady takhle za tu lesku zádu. A tahej ho. Tak. Kolik má ta voda stupňů? 9 stupňů to ukazuje na sonaru. Závěrem bych se tě chtěl zeptat, Michale, k dobrovolným hasičům se může dostat jako kdokoliv, nebo? Dá se říct, že ano, musí být starší 18 let, musí projít zdravotní prohlídkou a musíš mít chuť pracovat. Bylo to teda výživný a náročný den u dobrovolných hasičů, klobouk dolů před každým dobrovolným hasičem. A ještě připomínám divákům, tady právě s Michalem vychází video na Hero Hero Talk video, kde se bavíme o dobrovolný hasičině víc ještě do hloubky a o jeho zkušenostech z praxe. To díky moc, že jsi přijel a mějte se. Čau. Mějte se.